In my restless dreams, I see that town, Silent Hill. Silent Hill 2 je psychologický survival horor, který vyšel v roce 2001 pro herní konzoli PlayStation 2 jako nástupce prvního dílu z roku 1999. Jedničku většina lidí brala jako alternativu za v té době úspěšný Resident Evil s tím rozdílem, že Silent Hill měl divnější příšery a temnější atmosféru. Jeho sílou nebyla jen modernější grafika se skvělým 3D prostředím a reálnějším osvětlením, ale hlavně zaměření na hutnou atmosféru a psychologický dopad na diváka. První 4 díly v sérii vytvořil tým Silent, což byla parta odpadlíků v tehdy ještě začínající společnosti Konami, kterým nevyšlo pár jejich projektů. A Konami už prostě říká, hele, debilové, teď už fakt uděláte prostě nějakou hru, která se bude prodávat a bude všechny bavit, a hlavně na západě, jo, protože tam jsou prachy. No a odpadlíci tam tak stojí a říkají, jako jo, no, to by šlo, no, nešlo, no, tak jako my nevíme, no. Nakonec se o hru pokusili, ale kvůli tvůrčím neschodám s vedením z toho jednoduše sešlo. Jednoduše řečeno, jim do toho šéfíci pořád kecali, a pokud jste měli u televize tak produktivní mládí jako já, tak moc dobře víte, že kecat do práce odpadlíkovi se nevyplácí. Nakonec ta schůze dopadla asi tak, že Team Silent říká, jak my vám na to serem, a Konami říká, no my serem na vás. A Team Silent říká, no my serem na vás. A Konami říká, fajn. A Team Silent říká, fajn. No tak my se jdeme udělat nějakou hru. A co bylo dál, vám nemusím vysvětlit. Team Silent byl složený z lidí, jako je Keiichiro Toyama, který má rád Davida Lynche a UFO, Masahiro Ito, který se postaral o design příšer, Hiroyuki Owaku, jeden z hlavních programátorů, který se zároveň podílel na scénáři k jedničce a dvojce, Takayoshi Sato, extrémně talentovaná mladá krev s perfektní znalostí animací a 3D grafiky, se kterým samozřejmě v Konami vyjebávali tak, jak to nejlíp umějí. Až se jednoho dne naštval a říká, Rust, jestli mě nezačnete pořádně platit, tak si nechám svoje triky pro sebe a máte po prdeli. No tak ho nakonec pustili ke kormidlu, ale stejně si ty chamtiví dobytkové nemohli odpustit strkání svých hnusných prstů do jeho záležitostí a furt se mu snažili nadspat nějaký supervisory a nějaký další radili. A také už si zase říká, Rust kurva. Okona mi říká, co chlapáku, přece to nebudeš všechno dělat sám. A také už říká, no to teda budu v japonský bukvice. A fakt to udělal. Starý Takayoshi prakticky 2,5 roku žil v kanclu, kde jako MacGyver spojil 150 počítačů, aby mohl renderovat a udělat cutscény sám pro celý Silent Hill 1. Sám. Pro celou hru. Cutscény. A to furt není všechno. Tenhle frajer taky přišel s příběhem pro Silent Hill 2, o kterém bude dnešní video. No a v neposlední řadě do týmu patřil Akira Yamaoka. O tom, jak zbožňuju jeho hudbu, bych mohl mluvit hodiny, takže o něm prostě řeknu jenom jednu výstižnou věc, kterou jednou on řekl. I ticho. Je to on. Když si tohle řeknete a trochu se nad tím zamyslíte, tak vám musí být jasný, že tenhle týpek ze svojí kariéru udělal dost podivný hudby, která se ale zároveň stala trademarkem a definujícím prvkem série. Tyhle jména je těžký vyslovit, ale musel jsem se o to pokusit, protože každý z nich si to zaslouží. Takže tyhle týpci dali hlavy dohromady a vytvořili hru, jejíž příběh vám teďko v rychlosti zrekapituluju. Takže pokud jste ji nehráli a máte v plánu si ji někdy zahrát a prožít to sami, tak spoilery. 3, 2, 1. Harry Mason má dceru Cheryl, kterou celý život přitahuje záhadný město Silent Hill. Mluví o něm ve dne, v noci, nepřestane o něm kecat ani u oběda. Jednoho dne si Harry řekne a dost a rozhodne se, že se s dcerou vydá do města Silent Hill, aby zjistil, co jí tam přitahuje a potenciálně vyřešil její posedlost. Když se přiblíží k městu, míjí ho sexy policajka na motorce a zároveň je už noc a do cesty mu vleze malá holka, kvůli který to strhne ze silnice do Pangeitu. Když se probudí, Cheryl je pryč. Harry neví, co si o tom kurva má myslet. Vyleze z auta a v mlze spatří holku, co vypadá jako dcera. Neváhá a chvilku jí sleduje po městě, dokud ho ta malá svině nezatáhne do temných uliček a věci se začnou ubírat šíleným směrem. A pak se stane tohle. Harry se zmatený probudí v místním coffee shopu, kde s ním je sexy policajtka na motorce. Následuje dialog, který je stejně divný jako zbytek hry. Sexy policajtka vám řekne své jméno, který je Sybil Bennettová. Je z jiného města a je tak bystrá, že si všimla, že v Silent Hill se děje nějaký weird shit. Harry je tak svůdnej, že mu bez váhání dá svůj zbraň a popřeje hodně štěstí v hledání dcery. Harry zároveň zčoří rádio, který dělá tenhle ikonický zvuk pokaždý, když jsou na blízku nepřátelé.
Harry hodně brzo pozná, že tohle nebude žádná prdel. Přece jen ve městě mlha, že nevidí na pár metrů před sebe, sníh ve špatný roční období, všude krev, monstra, bláznivý lidi a temnota. V tomhle všem bordelu Harry potká Dáliu, která je totálně na palici a nakecá Harry mu, že jeho dcera Cheryl byla unesená záhadným kultem, aby byla obětována démonovi a jen on to může zastavit tím, že chytí Alesu, což je holka, kvůli který to Harry poslal do Pangeitu hned potom, co ho minula sexy policajtka na motorce. Harry mlátí, bodá, seká, střílí a za pomoci převaděče spojitosti uvězní Alesu a doručí Dáliu. V tu chvíli Dália Harry mu odhalí, že ona je šéfovou toho temného kultu a Harry ho jen využila, aby získala Alesu i Cheryl a jejich smícháním zrodila ďábla. Načež Harry řekne, ani náhodou ty svině. Rituál přeruší, zabije Dáliu a dostane hlavní víru. No, vlastně dostane jenom náhradní dítě, který tam potom bordelu zbyde, ze který se stane Heather Mason, což je protagonistka třetího dílu. Samozřejmě ještě záleží na konci, jaký si svým hraním zasloužíte. Přišlo vám tohle složitý? Tak to byla jen jednoduchá verze. V dávných dobách žili na území dnešního Silent Hillu indiánský kmeny, který rozjížděli nějaký voodoo shit, což zapříčinilo, že se pod městem usadila zlá síla. Dália a její kult vypatlanců se rozhodli, že ji využijou k dalšímu voodoo shitu. Dália nejenže je kráva od pohledu, ale je to i pěkně na hovno matka a svoji dceru Alesu vybere jako oběť pro zrození ďábla. Jenže to ještě neví, že Alesa má svoje voodoo shit schopnosti, které má rituál přeruší a jen tak mezi řečí se rozdělí na dvě půlky. Takže teď tu máme škvarkovou Alesu, která stráví dalších 7 let zavřená ve sklepě v místní nemocnici a Cheryl, dítě, který našel Harry u silnice. Dália tuší, že tady došlo k nějakému podílu a tak vyšle kouzlo, který si dává na čas 7 let, aby přitáhla Cheryl do Silent Hillu a měla obě půlky původního celku. 7 let ve sklepě je dlouhá doba, po kterou má Alesa dost času trénovat svůj voodoo shit a taky je teď blíž její druhá polovička, takže má teď plnou moc zaplavit město vším tím svinstvem. No a Dália vlastně potřebuje ty obě polovičky, aby je mohla smíchat a udělat ďábla a zbytek už znáte. Tohle vyšlo v roce 1999. Určitě si umíte představit, že tahle hra měla neskutečný komerční úspěch. Byť půlka lidí ten příběh ani nepochopila a prostě jim stačila cool grafika a podstata survival hororu. A ano, celou jedničku jsem přes víkend dohrál, abych vám mohl udělat tenhle cool souhrn. Úspěch jedničky byl jasný důkaz, že to lidi chtějí. No a tak Konami navýšilo personál z 15 až 20 pracujících lidí na 40 až 50. Který pracovali na tom sequelu a budget z nějakých 3 až 5 milionů na 7 až 10 milionů doláčů. Takže tým Silent tyhle vonavý prachy nevyužil jenom k vylepšení grafiky, real-time stínům, ještě mlhavější mlze, ale hlavně vylepšili psychologickou část hry. James už rozhodně nemá takový problémy jako Harry, ale hlavně události a příšery ve hře měly základ v jeho činech a mentalitě. Takayoshi Sato. To je ten týpek, co si od Konami nenechal srát na hlavu a vymyslel příběh pro dvojku. Se inspiroval v Dostojevského novele Zločin a trest. Po filmové stránce si pak vypučil styl od Davida Finchera, Alberta, Alfreda Hitchcocka a Davida Lynche. A taky něco od malířů, jako je Andrew Wyatt a Francis Bacon. A už prostě nemůžu tolik umění, mi zavařuje mozek. Navíc tohle byla jedna z prvních her, ve kterých všechno mělo význam pro celkový příběh. Každá věc, kterou jste sebrali, každý objekt měl svůj smysl. Stejně jako to v dnešní době dělají třeba Dark Souls. Stejná péče byla věnovaná každý příšeře ve hře. Už jsem zmiňoval, že autoři šli víc do hloubky a použili Jamesovi osobní problémy pro tvorbu jeho nepřátel. Tyhle úchylně sexy sestřičky jsou výplodem jeho sexuální frustrace v době, kdy jeho teď už mrtvá manželka byla nefunkční a hospitalizovaná v nemocnici. Stejně tak tyhle nožičkáři. Pyramid Head je vlastně jeho touha potom být potrestaný za ty svý hnusný činy a proto je to takový otravný sráč. Malej fun fact, teď jsem řekl, že Pyramid Head je konstruktem Jamesový mysli, což znamená, že patří jenom do Silent Hillu 2, protože je to jenom jeho vlastní démon, jenom jeho strach v jeho vlastní hlavě. Takže jinde než v Silent Hillu 2 nemá co dělat. Ale samozřejmě z něj i z těch sester se staly ikonický příšery, který se objevily i ve filmu, který moc fanoušků nemá rádo, protože to prostě nedává smysl. Jsou to prostě monstra vytažený z kontextu, hozený do mixu příběhů z jedničky a dvojky. Ve dvojce byl taky poprvé představený a vysvětlený koncept moci samotného Silent Hillu, kdy město v podstatě lidem ukazuje nebo dělá jenom to, co si oni zasloužejí. Což v praxi znamená, že ostatní postavy ani nemusí vidět stejný monstra jako James. Některé postavy třeba nevidějí žádný příšery, protože je děsí něco úplně jiného. Město navíc do jisté míry může ovládat i to, jak na sebe jednotlivé postavy reagují, což může ovlivnit jejich psychiku a může to i z nevinný lory, která se městem pobíhá, jako by se nechumelilo udělat pěknýho sráče. No a vy si pak musíte klást otázku. Chovám se normálně racionálně, jako bych se choval v téhle situaci, nebo mě už město taky ovlivňuje.
A tohle je právě ta váha, kterou hra má, protože to není jenom další survival horror s přepálenou brutalitou a lacinýma lekačkama, protože všechno je pečlivě napsaný a promyšlený. Každá lokace má odpovídající soundtrack a celkový tón, který má vaše emoce poslat jedním nebo druhým směrem přesně kdy a kde hra chce. Přesně tak, aby všechno co nejlíp sloužilo hlubokýmu příběhu psychologického hororu. A proto nikdy žádný vyprávění nedokáže nastínit ani přiblížit, jaký to je hrát Silent Hill 2. To je věc, která se musí prožít. Přítomný čas průběhový hrát. Ne poslouchat, ne sledovat, ale hrát a dohrát. A nejde jen o nějaký šílený biblický songy, který má každá druhá hra, ale o veškerý zvuky, ambientní tón, jejich pořadí a správný využití. Nic vás psychicky nevyčerpá, jako když hodiny bloudíte městem za melodie. A pak svitne kapka naději za přítomnosti. Maria, no. A když už si myslíte, že vás hra nechá vydechnout, hodí vás zpátky do tmy a strachu. A tenhle systém se dá aplikovat na všechny prvky hry, nejen na hudbu a zvuky. No ale o co tam teda jde? James Sunderland vyrazil na super výlet do ráje na zemi Silent Hillu, protože mu přišel dopis od jeho mrtvý James Sunderland vyrazil na super výlet do ráje na zemi Silent Hillu, protože mu přišel dopis od jeho mrtvý ženy, že na něj čeká na jeho speciálním místě. To je v podstatě všechno, jinak scénář té hry je v podstatě totožný s jedničkou. Běháte po městě, který je krvavý, temný, plný příšer, divných lidí a potom zjistíte, že i vlastně James je docela divný a že nic dobrýho netrvá věčně. Jedna z lidí, který potkáte při svých cestách, je třeba Maria, která vypadá jako taková žhavější verze Jamesovy mrtvý ženy, kterou James furt vidí umírat pod kvérem tady starýho Triangleheada a zase ožívat jenom proto, aby mohl svoje utrpení ze smrti své ženy prožívat furt dokola. A u který vlastně ani není jasný, jestli doopravdy existuje, nebo je to jen Jamesův výmysl. Další je třeba Eddie, což je takový obtlouslej prasák, který má problém s tím, že si z něj lidi dělají srandu, protože je hnusný a tlustej, který někdy v minulosti zastřelil psa, protože s ním měl nějaký problém a to město mu to teď dává pěkně sežrat. Eddie se samozřejmě později uchýlí i zabíjení lidí, načež se pokusí zabít i vás, což je hodně blbej nápad. Hodně zajímavý příběh má Angela, která byla zneužívána svým vlastním otcem, který ho potom zabila a několikrát pokusila zabít i sama sebe. Která samozřejmě všechny tady ty svoje strachy a vzpomínky táhne sebou do Silent Hillu a vy je prožíváte společně s ní. Angela bohužel vidí celý Silent Hill v plamenech, který ji nakonec pohltějí. It's hot as hell in here. You see it too. For me, it's always like this. A pak je tam tenhle malý spratek, který díky své nevinnosti pravděpodobně nevidí vůbec nic a proklouzává městem, jako by se nechumelilo a akorát vám dělá na schvály. Další obrovskou věcí oproti jiným hrám bylo to, že hra má různý konce, který nejsou definovaný jenom tím, jestli v jedné konkrétní části hry uděláte to či ono rozhodnutí, ale záleží na mnoha faktorech, jakým stylem hráč hraje, co za předměty sebral a použil, koho zabil nebo zachránil, dokonce i jak často nebo jak rychle se healuje, jestli svoji postavu nechává delší dobu s menší úrovní životů, nebo jestli jste si doposlechli monolog v jedné z posledních pasáží hry, jestli se víc věnujete svůdný Marii nebo svý mrtvý ženě a tak dál. Tenhle systém hodnocení vašeho hraní je tak sofistikovaný, že některý lidi mají prostě problém dohrát tu hru na nějaký konkrétní konec, i když to jedou podle konkrétního guidu, jednoduše kvůli tomu, jaký je jejich herní styl. Jsou tam takový detaily, jako je třeba dopis, který máte od svý mrtvý ženy v inventáři, který bledne podle toho, jak se blížíte konci hry, nebo jak často na něj koukáte. Nakonec James přijme fakt, že on sám zabil svoji vlastní ženu, protože byla těžce nemocná a on se o ní buď už nechtěl starat, a nebo jí prostě miloval a nechtěl, aby dál trpěla. Ale to ve hře není jasně řečeno, takže se pravděpodobně ani nikdy nedozvíme, jak to doopravdy bylo. Na konci je potom boss fight s démonickou manifestací Mary, která se Jamese pokusí zabít, ale James řekne ani náhodou, ty svině, Mary zabije a dostane hlavní výhru. Jeden ze šesti konců. Leave, opustit. Je varianta, ve který James před finálním boss fightem zahlídne zdánlivě svoji ženu Mary, ale není to Mary, ale Maria, ale není to ta Maria, ne pravá Maria, ale její pekelný náhradník. Nechápu, čemu se divíte, tady se bavíme o Silent Hillu. Takže Maria, která vlastně není Maria, se promění v monstrum, který James sejme, dostane poslední možnost pokecat se svojí mrtvou ženou a nakonec šťastně opustí Silent Hill společně s Laurou, která tam potom všem bordelu zbyde. Tenhle konec by měl v teorii odrážet hráčovou snahu o přežití a snahu netrávit v Silent Hillu víc času, než je nezbytně nutno. In water, ve vodě.
Opět je tu fight s Marie, po který James dostane finální pokecík se svojí ženou, která mu řekne, že už se nemusí trápit její smrtí. James se tak uvědomí, že se vlastně do Silent Hillu přišel zabít, sedne do auta a napálí to do jezera, aby se mohl znovu setkat se svojí ženou. Zjednodušeně řečeno, tady ten konec by měl mít hráč se sebevražednýma tendencema. Maria, pokud hráč hodně upírá svoji pozornost k téhle virtuální kočce, což každý z nás v nějaký fázi svého života dělal, a neříkejte, že ne. Každopádně, pokud se tady o tu sexy kočku hezky staráte, tak boss na konci se identifikuje jako Mary, která je pěkně nasraná za to, jak s ní James vymetl. Ani náhodou, ty svině! Mary chcípne a James dostane hlavní výhru, která po cestě domů začne chrchlat a řekne Jamesovi, že umírá na stejnou nemoc, jako umřela jeho žena. Znovu zrození. James zabije Mariu, pak odveze mrtvou svojí ženy Mary do kostela znovu zrození, kde použije převaděč spojitosti a ostatní vychytávky, které jste nazbírali v druhém gameplayi hry, a konfrontuje starý bohy Silent Hillu. Tady pak hra končí a my jsme ponechaní na pospas dalším otázkám. No a pak tam jsou dva tradiční japonsky bláznivý konce. V jednom zjistíte, že všechno dění v Silent Hillu ovládá tady ten pes, a v druhém James se unesou mimozemšťani. Samozřejmě ta hra není ve všech ohledech perfektní. Při boji hodně využívá tlakově senzitivních tlačítek, který DualShocky využívají už od PlayStation 1. Takže typ útoku vybíráte podle toho, jak silně to tlačítko zmáčknete. Což může být často takový... Kameraman je taky občas pořádně na palici. Co děláš, chlape? Vyhoďte ho odsaď! A hádanky jsou občas... Co po mně chcete? A v hodně směrech je to spíš remake než sequel k původní hře, který si bere koncepty z jedničky a na nich expanduje. Něco jako když se Sam Raimi vrátil k Evil Dead a rozjel to znovu a pořádně. Ale všechny tady ty malé chybičky jsou úplně jednoduše přehlédnutelné. Když finální produkt je tak úžasný mix všech tady těch chutí, od taktického přepínání a nabíjení zbraní uprostřed kombatu, po bloudění po nočním Silent Hillu, který vůbec není nutný, ale nutí vás explorovat, protože si chcete vyzobat ty extra náboje nebo ty extra lékárny, které jsou schované v těch temných zákoutích. Silent Hill 3 se odehrává po 17 letech, kdy je Harry s dcerou Heather, to je to náhradní dítě, co tam zbyde po tom bordelu v jednice v utajení, a skrývají se před kultem, který je nepřestal nahánět. Jednoho dne je Heather v obchoďáku a začne mít bolesti, halucinace a další vůduši. Do toho potká divnou Claudii, která začne kódovaně mluvit o dalším vůdušitu, až z toho Heather začne bolet hlava. Když se Heather prokope všema těma problémama a příšerama až domů, zjistí, že její tatko Harry je mrtvej. Do toho se tam objeví Claudia a začne něco píčovat o nenávisti a pomstě a prostě natáhne zase Heather do Silent Hillu. Kde se Heather dozví o své minulosti jakožto Alessa, a protože je v podstatě její reinkarnace, je stále těhotná tím démonickým mimčem, který se snažila Dália vyvolat v prvním dílu. Nakonec Claudia chytí za koule a chystá se jí zabít a Claudia je prostě jen taková jako mám v piči, stejně se z tebe teď narodí ďábel, protože jsem ho nakrmila nenávistí, kterou jsem v tobě v průběhu hry budovala. Ale Heather si vzpomene na přívěšek, který jí dal tatko Harry, uvnitř kterýho je převadit spojitosti, který kdysi mrdnul na Alessu, a Heather, protože má boha v sobě, jako prostě sní. Je chytrá holka, co? Což přeruší její nechtěný těhotenství, vybleje to mimčo ďáblíka, típne ho jak cígo a dostane hlavní cenu! Ne, ještě ne, protože Claudia se rozhodne tady tu čalamádičku sníst ve stylu All You Can Eat, čímž stejně docílí zrození toho ďáblíka. No, Heather všechny zabije, opláče Harryho a je konec hry. Navzdory největšímu technickému potenciálu v celé sérii, z téhle hry nebyly kritikové moc nadšení, protože očekávání byly moc velký. Jednoduše řečeno, dvojku nic nemohlo a nemůže překonat. Silent Hill 4, The Room, nemá s předešlejma dílama vůbec nic společného, až na město a jeho moc. Hlavní hrdina Henry je vězněn ve svém apartmánu, když tu se v jeho koupelně objeví témná díra do jiného světa a následuje další voodoo shit. Celkově to není vůbec špatná hra, ale byť na ní stále pracoval All Stars Team Silent, už to nemá to kouzlo co předchozí díly. Je moc smutný, že v současnosti je budoucnost Silent Hillu velice nejistá. Konami Team Silent po čtvrtém dílu rozpustilo, protože chtěli sérii dát do rukou západních vývojářů. Chápete, že Silent Hill Downpour dělalo brněnský studio Vatra Games, ve kterým sice byli lidi, kteří dělali na Mafii 2, ale i tak tady to byla jejich druhá nezávislá hra. A chvilku po vydání tady té hry studio krachlo. Dobrý tah Konami. A pak přišel Penle Král, který se pokusil tady tu umírající sérii oživit, a Konami řeklo: serem ti na Silent Hill, a když už jsme u zabíjení Silent Hillu, vezmeme to i s Metal Gearem. Parta kreténů. V březnu roku 2012 Konami vydalo HD kolekci, která obsahuje Silent Hill 2 a 3 a která je prostě... Oba díly jsou brutálně zabagovaný, což u těchto HD portů není jako nic neobvyklýho. Ale co je horší, je, že Konami ztratilo původní kód obou her, takže parta, která si říká
Heijing Studios si musela vystačit s nějakýma starýma nedodělanýma buildama původních her, což ve výsledku zapříčinilo mnoho herních a grafických změn. Nejhorší z nich byla asi mlha, kterou Heijingové prostě špatně udělali, která vás nechala vidět dál než původní hře, takže jste viděli konec vymodelovaného prostoru, který byl normálně schovaný v té originální mlze. Další velká věc, která byla nenávratně ztracená, je originální dubbing, který nejenže byl svojí amatérskou povahu ikonický, ale ten novej stál zkrátka za nic. Takže pokud si někdy budete chtít zahrát dvojku nebo trojku, sežeňte si originální PS2, nějakou kolču, chipsíky, případně plíny, zavřete se na pár dní do pokoje a hrajte. V poslední době vypluly na povrch spekulace, že Sony projevilo zájem o značku Silent Hillu a jak většina z vás ví, tenhle král už nějakou dobu pro Sony dělá. Takže možná stále je nějaký malý světlo na konci tunelu. Nicméně tyhle všechny negativní věci nemůžou nikdy změnit to, že kdysi dávno dostala malá skupinka nemoc úspěšných lidí šanci udělat svoji vlastní hru. A my jsme tak získali jednu z nejchytřejších a nejkrásnějších survival horror záležitostí, která kdy spatřila světlo světa. Já jsem Oldboy a miluji Silent Hill 2. Doufám, že mě miluje taky.